Jím teda 3, 2, 1. Dobrý den, já vás vítám na našem už 4. webináři Domažlické nemocnice. Jmenuji se Lenka Dvořáková a jsem primářkou na dětském a novorozeneckém oddělení tady v nemocnici. Dnes si povíme něco na téma vyšetření novorozence na porodnici a novorozenecký screening. Na toto téma mi můžete posílat dotazy, a to způsobem, že tam uvidíte takové 2 bublinky s otazníkem, takže O+O, napíšete svůj dotaz, který zodpovíme na konci prezentace. Takže jak to probíhá v podstatě po porodu? První ošetření novorozence. Dítě se rychle osuší, přiloží se na tělo matky, tomu se říká bonding, dochází k přerušení pupečníku, posoudíme zralost toho dítěte, zda odpovídá udávanému gestačnímu věku. Zhodnotíme Apgar score, to je skóre, které se hodnotí 1., 5. a 10. minutu. Hodnotíme tam vlastně barvu kůže dítěte, srdeční akci, reakci na podráždění, tonus a dýchání. Úplně zdravé dítě má ten Apgar 9, 10, 10 nebo 10, 10, 10. Jsou to ty body, které jsou uvedené potom i v očkovacím průkazu na propouštěcí zprávě. Když je dítě zcela v pořádku, chová se standardně, není potřeba zasahovat, dítě se zváží a změří. Co vlastně vyšetřujeme u dětí? Když teda není nutná okamžitá stimulace nebo resuscitace dítěte, provádíme klinické vyšetření a hledáme možné patologie na dítěti. Hledáme porodní poranění, fyziologicky se může ukázat porodní nádor, to je vlastně místo, kudy ta hlavička se prodírala ven. Je to těstovité prosáknutí, nicméně může tam být i kefalhematom, to je výraznější prosáknutí. Vidíte to na tom obrázku. Ten se střebává výrazně pomaleji než obyčejný porodní nádor. Je to vlastně takový krevní hematom. Pak se díváme na klíčky dítěte, jestli tam není zlomenina klíční kosti. To je jedno z nejčastějších porodních poranění. Přitom hledáme, zda tam není obrna nervů, nejčastěji je obrna nervů paže, zda je hybnost končetiny v pořádku. U dětí, které jsou po císařském řezu, hledáme, jestli tam není nějaké poranění, třeba nějaká drobná řezná ranka. A pak vlastně sledujeme, zda se to dítě normálně pohybuje, jestli tam není třeba nějaké případné krvácení do mozku, které teda na první pohled není zřejmé, to pak vyšetřujeme sonograficky. Pak u dítě hledáme, zda tam nejsou vrozené vývojové vady. Mohou to být genetické vady, jako třeba určitě všichni znáte Downův syndrom, hledáme srdeční vady. Tak to vyšetřujeme, že hmatáme puls na tepně ve tříslech, což nám může poukázat na vrozenou koarktaci aorty. Dítě posloucháme, zda tam není srdeční šelest. Podíváme se do pusinky, hledáme, jestli tam není rozštěp patra, ten taky vidíte na obrázku. To je vada, která je ale dobře operačně korigovatelná. Ne teda i hned po porodu, ale s odstupem času. Hledáme kožní změny u dítěte, nějaké pigmentace, hemangiomy, různé výrůstky na kůži.
různé anomálie dýchacího systému, trávicího systému a sledujeme, jestli tam není porucha vývoje pohlavních žláz. To by bylo tak k tomu základnímu vyšetření po porodu. A potom, když se o díťátko staráme a pak teda si povíme něco, jaké screeningy provádíme u nás na porodnici. Co je vlastně screening? Je to povinné i nepovinné celoplošné aktivní vyhledávání chorob předtím, než se vlastně ta choroba stihne projevit a poškodit tak zdraví. Protože důležitá je včasná léčba, včasné zahájení určitých kroků, které zastaví progresi toho onemocnění. Mezi jeden screening patří screening vrozené katarakty neboli šedého zákalu čočky, kdy tady pomocí oftalmoskopu na obrázku vidíte oftalmoskop, vybavujeme červený reflex v zornici dítěte. Tento screening je povinný od roku 2005. Léčíme takže se tam, nebo my neléčíme, léčí oční lékař, kdy se odstraní čočka a umožní se tak normální vývoj očního aparátu. Může se tam potom dávat implantát místo té čočky. Takže to byla vrozená katarakta, zcela nezatěžující vyšetření, pro to miminko bezbolestné. Tak, další screeningovým vyšetřením je screening sluchu, kdy zjišťujeme, jestli tam není u miminka vrozená hluchota. To se říká, že se dělá metodou takzvaně transientně evokovaných otoakustických emisí, OAE. Je to screening povinný od roku 2012. Sestřička ideálně u spícího miminka velmi jemně vloží do zvukovodu malou sondičku nebo vložku, kde je mikrofon a měřič odpovědi a zvuk z přístroje vyvolá ve sluchové dráze vlastně odpověď, která se měří, ta odpověď. Buď teda jsou ty emise výbavné, anebo nevýbavné. Pokud jsou emise nevýbavné, neznamená to ještě, že dítě neslyší. Může to být způsobeno totiž také nadměrným množstvím másku nebo přílišným zúžením toho zvukovodu. Takže pokud ty emise se nevybaví, dítě se odesílá ještě na kontrolu ORL lékařem. Proč je toto důležité? Aby se zase zamezilo zejména opoždění vývoje komunikačních schopností u dětí, které mohou být hluché. Důležitý screening je novorozenecký laboratorní screening z krve odebrané z patičky, takzvaná metoda suché kapky, kdy testujeme vlastně 20 vzácných chorob. Mezi nejznámější choroby patří fenylketonurie, cystická fibróza, to je vrozená porucha vazkosti hlenu dýchacích cest, anebo vrozená snížená funkce štítné žlázy. Od roku 2022 je nově doporučený screening spinální svalové atrofie, neboli SMA, a skupiny onemocnění označované jako těžké kombinované imunodeficience. Důležité je, aby tento screening byl proveden mezi 48. až 72. hodinou po narození, protože je tam nutný váhový pokles a to dítě musí již přijímat stravu. Zase screeningové vyšetření je pouze orientační, není to definitivní stanovení diagnózy. To dítě se potom odesílá do specializovaných poraden a tam už se zase dovyšetřuje. Tyto choroby jsou velmi vzácné, jsou asi u jednoho dítěte z 1150, takže opravdu víceméně raritní. Jen ještě se zmíním třeba, co to je ta fenylketonurie, to je zvýšené množství aminokyseliny fenylalaninu v krvi, je nutná dieta,
jinak potom u dítěte vzniká mentální retardace, takže jakoby léčba nebo opatření velice jednoduché. Pak poté provádíme ultrasonografické vyšetření ledvin. Toto vyšetření je tedy nepovinné, ale může odhalit třeba chybění jedné ledviny, anomálii ledvin anebo případné patologie na těch ledvinách. Opět vlastně ultrazvukové vyšetření nezatěžuje to dítě, nejsou tam žádné rentgenové záření, takže zcela neškodné. Mezi další vyšetření, které u nás na porodnici provádíme, je sledování novorozenecké žloutenky. To vidíte na tom obrázku. To se provádí transkutánním bilirubinometrem. Vysvětlíme si, co to je novorozenecká žloutenka. Takže zhruba plod v děloze má větší množství červených krvinek a ty ho pomáhají zásobovat kyslíkem. Po porodu si však už dítě dýchá samo plícemi a tak ty nepotřebné krvinky se rozpadají. Z toho rozpadu vzniká barvivo bilirubin, který právě způsobuje zabarvení kůže a bělma novorozence do žluta. Toto zabarvení měříme tím bilirubinometrem orientačně a poté rozhodujeme o nutnosti případného náběru krve. Je to vlastně takové drobné cvaknutí světýlka na hlavě a na hrudníčku. Pokud je tam žloutenka, tak se to léčí fototerapií modrým světlem a to vám ukážu na druhém obrázku, tak to vypadá fototerapie. Dítěti se vlastně zakrývají očička, aby nedošlo k poškození zraku. Jinak je to zase nezátěžové a ten přebytečný bilirubin vlastně se mění na netoxickou látku, která se potom rozpustí vlastně ve vodě, v tělesné tekutině a vyloučí se močí. Ještě k té žloutence, tak kromě teda té základní žloutenky může nastat zvýšený rozpad těch erytrocytů, krvinek červených, pokud je třeba i matka krevní skupina 0 nebo je RH faktor negativní. To je právě důvod, proč u rodiček se nabírají krevní skupiny. Tam potom je problém, pokud je dítě A, B anebo RH pozitivní faktor. Ale to už máme zase o trošku složitější. Tak to bylo takové stručné provedení novorozencema. A podíváme se na otázky. Takže jak se dozvím výsledek screeningu z patičky? Pokud by byl screening patologický, tak vlastně laboratoř kontaktuje vašeho praktického pediatra a ten nebo i vás a potom se odesílá to dítě do specializované poradny. Takže pokud bude všechno v pořádku, nikdo vás nebude kontaktovat a víte, že je všechno dobré. Proč je žloutenka nebezpečná? Vlastně bilirubin se může zvýšeně ukládat v mozkové tkáni a způsobovat potom poškození toho mozku. Takže z toho důvodu se musí zabránit patologickému zvýšení toho bilirubínu, aby se nepoškodil mozek. Tak. To bychom asi měli momentálně všechno. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Případné dotazy můžete ještě poslat e-mailem a budeme se těšit na další přednášku. Jinak celou krátkou přednášku si můžete
ještě podívat na webu donem.cz. Děkuji. Nashledanou.